Podle sociálních sítí to vypadá, že Češi jsou specialisté a experti na úplně všechno. I na moderní dějiny Ukrajiny, Ruska, Izraele a pokud na to dojde, tak třeba i zemí Latinské Ameriky. Hýří vytrženými citacemi, zaručenými názory a dovozují z nich, jak bychom se měli chovat po desítkách nebo stovkách let od daných událostí. Zneužíváme vlastní dějiny? A známe opravdu naši minulost? I to jsou otázky pro historika Michala Stehlíka a publicistu Martina Gromana, mimo jiné autory podcastu Přepište dějiny. Dobrý den, vítejte v DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Přepisujeme naše vlastní dějiny? Stále? Od jak živa. Jako pořád i teď v roce 2023? Rozhodně. V každé době, v každé generaci, vždycky se na to prostě díváme jinak. To vlastně není špatně. Protože dějiny jako nejsou uzavřená konzerva. To je vlastně v pořádku, že se na to díváme jinak a na událost se budete jinak dívat v roce 68, jinak v roce 89, jinak dneska, protože si mimo jiné ty dějiny aktualizujete. Prostě jako přesně vztahujete to, k čemu to srovnám, v čem je ta analogie, co je pro mě důležité. Předtím pro mě byl důležitý nějaký politik, dneska pro mě bude důležitý nezaměstnaný sociální aspekt. Prostě přepisujeme. Normálně, ale vlastně je to normální. No na druhou stranu vytahovat si jako jednotlivé lidi a dávat jim nějakou důležitost je jedna věc, ale potom je jako ještě jiná věc. Ty dějiny se dají přece přepsat tak, že jako nějakou událost potlačíte, jinou vyzdvihnete, anebo některou úplně vymažete. Tak to už je na té hranici mezi přepisováním a manipulací. Prostě proč to děláte? No ale kde je hranice mezi přepisováním a manipulací? No tím, že to děláte vlastně jako účelově a máte nějaký cíl. Prostě když jste politik a vyberete si nějaký příklad z historie a teď to budete říkat do veřejného prostoru s nějakým účelem. Jako třeba Vladimír Putin, který bude říkat, že velká vlastenecká válka zachránila Evropu. Ano, ale... A to je přesně to, že musíte mít ten účel nebo ten manipulativní cíl. Uh-huh. Ona třeba jako jeden příklad může být Julius Fučík. Typický příklad, kdy 40 let se dělá kult jedné osobnosti a zamlčí se dokonce kusy textu z nejzásadnějšího publikace, reportáže psané na oprátce. A po roce 90 se řekne, že tu reportáž ani nenapsal. Někteří se pokusí ho úplně jako zničit tím, že řeknou, to je celé podvod. Jenom abychom si to ujasnili, on ji napsal. No samozřejmě, že ano, akorát komunistický režim po roce 48 zvlášť z toho vynechal místa, kde vlastně říká, že s těmi gestapáky hrál jakousi hru, že se snažil něco uhrát a že vlastně s nimi mluvil. Mm-hmm. To narušovalo obraz jasného odbojáře, který nepustí ani informaci. Takže tady jako bylo potřeba udělat po tom roce 90 úplný obrat. A někteří tvrdili, že vůbec reportáž nenapsal. Takže se musel dělat kriminalistický rozbor textu a tak dále, by se řeklo, ne, napsal to, jen prostě věc je složitější. Mhm. To je typická ukázka toho, když se to nějak úplně manipuluje ve prospěch něčeho. Druhá věc je, že se změní okolí, že se změní diskurs, ve kterém se pohybujete. Před rokem 89 budeme, ať jsme aktuální, nahlížet na arabsko-izraelské vztahy úplně jinak ve veřejném prostoru. Se bude akcentovat něco úplně jiného, než po roce 90. To se úplně otočí. 18. října 89 dostává Yasser Arafat řád Bílého lva. V lednu 90 přijíždí Šimon Peres. Jenom protože se změní kontext, změní se politika. A tady jako najednou a po desítkách let vyprávíte česko-izraelské vztahy jako dlouholetou spolupráci na nejvyšší a nejlepší úrovni. Ale máte tady přes 30 let podpory opačné strany, kterou vymažete, zamlčíte a řeknete, jako že nebylo. To znamená, že teď momentálně vlastně, teda když zůstaneme u toho aktuálního konfliktu mezi Izraelem a pásmem Gazy nebo Hamásem, tak teď přepisujeme zrovna, nebo někteří přepisují ty dějiny izraelsko-českých vztahů jako tímhle směrem. Minimálně vytěsňujeme nějakou část. No vztahuje se to k tomu, když prostě ministr zahraničí se objeví den po tragédii, po útoku Hamásu prostě v Izraeli, mluví s vrcholnými představiteli a nejmenovaný server vlastně cituje Izraelce a říká, jste tu první, jako v roce 1948. A odkazuje k tomu, že jsme pomohli vojensky Izraeli, ale nebude už odkazovat, co bylo těch dalších 30 let, kdy se pomáhalo druhé straně. Co bylo od roku 49. Prostě vytáhne se jenom ten jeden moment, jak jsme zachránili stát Izrael při jeho zrodu. Vám se musí obtížně žít, pánové. Je to těžký. Vám se musí obtížně žít, protože o co jednodušší je se na to podívat vlastně jako, ne snad tím přepisovacím jako aspektem, ale tím, že prostě, no jasně, jako je tam teď první, ale prostě byl tam první ministr zahraničí po celé té věci. A ta druhá informace je taky správně. Tehdy jsme byli prostě první zahraniční jako zemí, která tomu novému státu vojensky pomáhala. Tak. Tečka. Ale vy zatím vidíte ještě těch 30 let mezi tím. Ano. Které se, a které nejsou ještě navíc jednolité. V 60. letech je tam jako výkyv, kdy ta společnost jde jinak než oficiální politika. Politika říká arabské státy a lidé v té zemi říkají, ne, my fandíme Izraeli.
Můžete si dovolit jako luxus toho mít na to, co se tam teď děje, teď v roce 23, mít na to názor? Ani ne. Protože, takže na to nemáte názor. Když vnímáte tu rozporuplnost, tak mít na to jako jednoznačný názor, dobrý, špatný, zlý, tam jsou nejenom rozporuplné dějiny, oni žijí dějiny. Oni žijí vlastně to všechno, co je tam nasázeno v podstatě nejméně za století od britského mandátu po dnešek. To má různé kořeny, různé strategie a zároveň už je to politika. Vidíte, že okamžitě po té, co se to stane, tak se tam objeví Spojené státy, prostě je to ta velká politika. Je to příliš složité na to, aby se prostě dal palec nahoru nebo palec dolů. A navíc, jak je to v přímém přenosu, tak tam prostě umírají lidé. To nejsou žádné velké dějiny, to jsou prostě dějiny prostě konkrétních lidí, kteří umírají ať už jako v Gaze nebo na izraelském území. A tam jako dávat palec nahoru nebo palec dolů a říkat jediný viník, to je strašně těžké, protože je to zamotané za to století. A ona navíc ještě jiná věc je mít na to ten jako velký názor, ten, který zveřejníte, napíšete, vystoupíte s tím někde. Tady myslím, že bychom se spíš pohybovali, jak jsme se bavili, kde je hranice mezi přepisováním a manipulací, tak mezi to naše oblíbenou hranici mezi Ferdou Mravencem a Broukem Pytlíkem. Jako, jsme odborníci na moderní dějiny, ne na politiku současnosti, řekněme. Tedy jako člověk by tam jako neměl asi vstupovat bez té specializace, že by se zajímal o zrovna tuto složitou oblast jako dlouhodobě a dohloubky, nebo by aspoň měl jako nějakou expertizu. Jasně, ale pardon, k tomu se potom... Ale pak jako... samozřejmě, pardon, má nějaké osobní sympatie člověk, to je jiná věc. To samozřejmě můžeme mít. To a ty není... osobní sympatie nemusí být nutně založené na jako pečlivé znalosti jako 40 let vztahu mezi Československem a Izraelem. Naopak, my vlastně díky tomu, o čem mluvíme a co v těch dějinách akcentujeme, jak o tom mluvíme, jak říkáme, je to složité, tak vlastně vždycky končíme u tohoto typu vztahování dějin do aktuálního dění. Tím nemíchejme dějiny do politiky, do diplomacie, netahejme to tam tak masivně. Prostě otázka přece není pro... Jako je milé, že Izraelci jsou nadšení z toho, že jsme tam byli zase první, to je od nich hezké, ale asi to nerozhodne ten spor. To, že tam přijedeme my první. Asi to rozhodne ta pomoc, nebo to odhodlání. A zároveň prostě sympatie emoce. Tak. To je bez toho jako historického, to je prostě bohužel tak jako tak fotbalový zápas. Prostě fandíte. Ano. A fandit s tím, že víte, co tam všechno je. Proto jsme třeba v tomhle konkrétním držedliví. A navíc hranice mezi Ferdou Mravencem a Brokem Pytlíkem je v tom, že my se snažíme mluvit hodně o českých, československých dějinách. Jako překračovat tu hranici můžeme, ale když ji budeme vztahovat k našim dějinám, to, aby se člověk považoval za odborníka jako mnoha spletitých vztahů prostě v pásmu Gazy, tak maximálně můžeme říct, kdy jsme podporovali Palestince v 70. letech, ale ne to, jak to tam bylo v realitě. Tomu rozumím, ale... Jako dá se teď, v momentě, kdy ty dějiny tam běží, kdy oni je žijí, prostě kdy se ty věci dějí, tak dá se vlastně z čistě historického nebo publicistického hlediska napsat jako knížka, která bude, nebo práce, anebo podcast natočit, jako, který bude vlastně jako úplně fair, který prostě nebude zatížený jako vaší emoční stránkou, že fandíte jednomu nebo druhému, nebo že vám jeden nebo druhý je sympatičtější. No, o tom aktuálním dění nevím, jestli se to natočit. Jako v daný moment asi těžko. O historii ano. O historii musíme počkat chviličku, protože v daný moment se děje něco, co ani nevidíme. Prostě vidíme jenom to, co je prostě v tom veřejném prostoru. Jasně. A to většinou není celé z těch dějin. No, ale dá se to napsat o historii, dá se psát o vzniku státu Izrael už bez jako emočního naladění, že byste jako popisovali prostě a používali slova jako oni vzali půdu prostě a tak dále. Určitě dá, potom si to ale přečtete a řeknete si, když to přečtete podrobně a kriticky, řeknete si, co si z toho mám vzít, protože to nebude černobílé. Mm-hmm. Ale nebudete používat emotivní adjektiva, ale řeknete si, no ale všichni jsou v tom nějaký problém. Ono to vlastně bude nakonec negativní jako pro všechny. Já jsem se s tím vlastně jako ne takhle ve vyhrocené situaci jako izraelsko-palestinských vztahů, kde to opravdu je složité a emoční a náročné a dlouhodobé, ale vlastně jsem několikrát psal knížku třeba o komunistech. A nepsal jsem ji z pozice, pojďme se podívat, jaký to byl fuj člověk. Psal jsem ji z pozice, pojďme to pochopit, pojďme se to nazřít, nebo pojďme jako podívat se, co v tom celé mohlo hrát. A docela dost čtenářů třeba říkalo, to je jako napsané bez té pozice, že bych hodnotil, že bych se do toho vztahoval a líbilo se jim to. Ale stejně tak bylo vidět, že pak je velká skupina jiných čtenářů, kteří takovýto text vezmou a čtou ho svojí optikou. Čtou mezi řádky. Čtou to, co chtějí číst. Čtou, co chtějí číst. Takže jedni řeknou, vy mu fandíte a druzí, vy jste k němu nespravedlivý. No a teď zpátky k používání jako nějakých historických příměrů anebo terminologie vlastně historické jako v aktuální politice. Předseda hnutí ANO Andrej Babiš teď
už nějaký čas používá termín, že současná vláda tedy vytváří novou totalitu. To ve vás vzbuzuje co? Možná ironický úsměv. Ironický v daný moment, kdo a proč to používá. Kdybychom to chtěli analyzovat, tak všichni politici tohoto typu, když začnou používat podobné, já to říkám historická razítka to veřejného prostoru. Mm-hmm. Prostě musíte použít něco, co ti lidé už stejně mají v hlavách. Prostě nemůžete dělat metaforu z něčeho, co je v dějinách buď složité, anebo neznáme. Takže použijete Hitlera, použijete totalitu, použijete velká, silná, prostě emoční zabarvení. A my tak jako jenom, protože je toho strašně moc, pokrčíme rameny, že už zase někdo používá tohle, aby si lidé vůbec všimli. Že prostě se něco děje, tak musíte tu emoci vyhrotit. Proto používám Hitlera nebo totalitu jako krajní příklad. Myslíte, že jako Andrej Babiš v tom svém používání pojmu totalita jako není vřazen do té složité akademické debaty rozdílu mezi totalitou a diktaturou? Sarkazmus. Myslíte, že by vnímal jemné diance diskurzu v narrativu, jestli jsme se zrovna dostali do tohoto problému? Ne, nemyslím si to. Potom je otázka, jako na koho touhle terminologií, že se tady vytváří nová totalita, jako na koho míří? Míří vlastně na ty, kteří nostalgicky jako hledí do minulého režimu? To mám pochybnost určitou. Míří na nespokojené. Mm-hmm. Na nespokojené a říká jim tím emočně, někdo vás řídí a řídí vás škaredě a jestli to chcete s něčím srovnat, tak je to totalita. Jako to bylo vlastně v minulosti. On tu minulost používá jako negativní příklad vlastně. No ano, pro tuhle tu chvíli ano. Na to, že mluví zejména k voličům, kteří třeba jsou zakotveni mentálně v normalizaci ve stylu někdo se o nás postará. Tak ono to jde teoreticky proti sobě. Ale tady je to prostě čistá manipulace směrem k frustrovaným ve smyslu, oni vás ovládají a já ne. Ono to jsou vlastně dvě pozice téhož. Buď se někdo postará, nebo na vás někdo něco chystá. Ale furt je to venku. Pořád to není můj život, za který nesu zodpovědnost, který si sám kazím nebo vylepšuju. Pořád nejsem zodpovědný za svůj osud a hodím to na někoho jiného. A to v tom té totalitě je prostě schovaný ten předpoklad, že jako někde je někdo zlý, kdo usiluje o naše dobro, jako, aby nás o něj připravil. A jako ve veškeré téhle, jako řekněme, zmatenosti historických razítek vlastně a tak dále, je potom jako poslanec Andrej Babiš ve sněmovně vlastně schopen jako v nějakém jako ajfru říct, místo památník Shoah je náš projekt, tak říct Shoah je náš projekt. Jako. To musí být pro historiky jako krásný pocit. Ale to už je už vysloveně bizarní a absurdní. To prostě víme, jak Andrej Babiš skládá věty, takže prostě, když mu dvě slova vypadnou, tak prostě najednou vám běží jenom sestříhané Shoah je náš projekt. A samozřejmě i to potom je ta manipulace v to veřejném prostoru, protože ten člověk samozřejmě chtěl říct něco jiného. A obsah byl jinde. Řekl to jako špatně a teď to poběží v tom sestřihu na všech sociálních sítích a lidi si budou klepat na čelo, ale nemyslím si, že jeho voliči. To je prostě zase jako jinak. A pak ten termín totalita. To je jako oblíbený termín prostě minulých 33 let jako rozhodně. Zajímalo by mě, jestli s ním vy jako při historickém zkoumání jako vůbec pracujete. Jestli ty roky mezi 48. a 89. z vašeho pohledu byly totalita. Mm-hmm. No, pracujeme s ním ve smyslu, jako nejdříve si teda řekněme, co je totalita a pokud se budeme bavit o nějakých teoretických rámcích. Kolik máte času? No, právě. Tak je to já vám prostě řeknu, potom mávnu. Všeobecné ovládnutí nejenom prostě vašeho života, ale vaší mysli. A tady máme spíš pokus o totalitu, to totální obsazení společnosti v 50. letech jako pokus. Já většinou končím u toho, že pro zjednodušení prostě říkám diktatura. V daný moment ani nepoužívám státní socialismus, tak se trošku rozmělňuje jako bez emočně to období. Tohle je prostě diktatura, která měla v jistý moment pokus o totalitu, prostě nalít tu ideologii i do hlav nejmenších a žít tak jako do budoucna. To nevyšlo, protože ty hlavy takhle neovlivníte. Ale samozřejmě pro pochopení, že jsme žili v té diktatuře, tak pro mnohé ten pojem totalita funguje. Když třeba Václav Havel píše v 80. letech některé své texty, no tak používá pojem, jako že žijeme v komunistické totalitě. Ale nemyslí tím nějaký teoretický diskurs, obsazení hlavy. On vlastně totalita, diktatura v daný moment je jedno. Synonymum. Jenomže my se potom budeme bavit jako o jakou jde pojmoslovnou nianci, protože zase část lidí bude vnímat, že když to nebudu nazývat totalita, tak to relativizuju. Uh-huh. Protože musím přece vnímat, jak to bylo zlé. Ano, ono to bylo zlé, ale proč musím používat jeden jediný název? No a to se potom dostáváme k terminologii jako samotné. Do jaké míry z vašeho pohledu je ta současná společnost citlivá na určité používání termínů? Vy jste popsal totalitu, diktaturu, anebo prostě jiný termín vlastně pro celý ten minulý režim. Můžeme se bavit o tom, jestli v 48. to byl převrat, převzetí moci. Puč, ano, přesně tak. Jako jak důležité tohle používání pojmů v tom
veřejném prostoru je? Jako vždycky asi pro určitou část té společnosti. Já si myslím, že třeba jako spoustu těch věcí formulačních řeší opravdu jen malá skupina lidí, možná ani netolik historiků, jako spíš těch lidí, kteří dovedou k té historii zaujímat pozici. Jako mašinové dobře nebo špatně. No fotbal, to se fandí. Je to fotbalové fandění. Neříkejte mi, že jako u tématu příští týden, rozhovor točíme, příští týden bude mít premiéru film Bratři Tomáše Mašína. Vy nemáte názor jako dobře nebo špatně u odbojové skupiny Bratří Mašíní? No my jsme natočili, měli pořad. Speciální pořad, kde jsme se na to právě podívali ze všech aspektů. My nemáme fotbalový názor ve smyslu dobře nebo špatně. My konstatujeme, že nebyli spokojeni s režimem a zvládli neuvěřitelnou věc přechodu východním Německem. A asi se vůbec nedivíme tomu, že to byli zrovna oni se svou rodinou jako historií, kdo tohle udělal. Ale a zároveň vnímáme, že jsou to 20-letý kluci s nějakým rozhledem po světě. 20-letý kluk se na věci často dívá jako černobíle. Kteří v 15 v podstatě letech dostávají vyznamenání za odboj. Jako to, kdo tohle v hlavě má, že od dneska. Pak tam máte mrtvé, kteří jsou za nimi z těch jako československých luhů a hájů, kdy u některých prostě jako je to hraniční a nepochopitelné pro mnohé, když prostě podříznete konkrétního SMBáka, aby vás prostě potom nepoznal. Z pohledu Stirada Mašína je to jako logické, aby mě nepoznal. Z pohledu jeho rodiny, toho mrtvého, rozhodně ne. No a když se potom na to podíváte o 50 let později, tak řeknete, je odboj ve chvíli, kdy prostě jdou Češi proti Čechům, to, že někoho podříznu, aby mě nepoznal. Je to pro mě ta hranice? Pro mě to je třeba hranice svědomí, že tady už, kdybych měl fandit, tak říkám špatně. Ale v tom celku, já nejsem na fotbalovém zápase, já popíšu prostě, že dokážu pochopit, proč byli takhle radikální, dokážu pochopit, jak vnímali svět, že vnímali, že možná jsou v občanské válce, ale vlastně nepřijímám pojem hrdinství na ty činy, které se třeba odehrají vůči konkrétním civilním obyvatelům, protože tam jde třeba i o pokladníka, nejenom o SMBáka. No, ale jestliže tady máte nějakou část toho třetího odboje v tu dobu, která to pojme tímto způsobem, řekne si, tohle je občanská válka, oni ji chtějí, my ji povedeme. A o desítky let později mi tady dnešní lidé říkají, takhle se to mělo dělat, takhle to měli dělat všichni, tak samozřejmě jsou podle mě jako vedle, protože by to udělali všichni, tak není to tak, že by svrhli komunistický režim, neudělali by to všichni, skončilo by to masakrem. Ale pak to celé zakrývá prostě spoustu dalších odbojových činností, ať už to je skupina Světlana nebo další, které vlastně jsou ve stejné situaci. Akorát neřeknou, že je třetí světová válka. Vedou ten odboj jinudy, ani ne méně efektivně, jako ve finále. Ale tento dramatický příběh to přemaluje, překryje a zastíní. Což je možná trochu škoda. A pak je tady ještě jeden aspekt, že ten současný, jestli to vydávat za vzor. A to je zase... Jestli prostě říkat vyznamenáními a dalšími kroky, takhle se to mělo dělat, toto jsme chtěli, takhle to mělo být za všechno. No hledáme hrdiny, hledáme prostě někoho, ke komu se můžeme vztahovat. Proto tady posledních 10 let máme fakt festivity kolem útoku na Heydricha. Ano. Prostě hledáme ty hrdiny, abychom neměli jenom naše slavné prohry, tak musí v dějinách, tak musíme najít někoho, ke komu se budeme vztahovat. A mimochodem k tomuhle, co jste popsal, jako není k tomu jako plus nebo mínus, jako myslím tím, jako není tahle snaha hledat hrdiny jako v pořádku? Protože... Já myslím, že je v pořádku. Jo. Akorát si ty hrdiny nesmíte vytahovat z toho, kdy jsou vnitřně rozporuplní tak moc, protože vždycky budou trošku rozporuplní. Každý, prostě každý osud, britský historik Tony Judd tomu říkal, každá osoba vytažená na pomník, musíte ji trošku osekat, abyste se jí zbavili těch jako negativ. Čili už říkáte polopravdu. Mm-hmm. A jakmile naběhnete na polopravdu, skončí to lží. To znamená, vzory jsou fajn, ale jakmile ten vzor je rozporuplný ještě na začátku úplně, třeba rozděluje společnost skoro 50 na 50, tak to nebude fungovat. Tak to bude rozdělovat společnost a nebude to nikdy vzor. Možná proto tady někde nestojí pomník Bratří Mašínů. Je to tak. Je to dobře, protože bychom pokračovali tou cestou, kterou popsal Michal Stehlík, tak prostě s dnešními hrdiny, s těmi, které dnes máme tendenci stavět na ten piedestal, což zase fandění může být v pořádku, ale rozumem to asi bude jinak, tak se dopracujeme tou cestou k tomu Fučíkovi. Mm-hmm. Jako, opíšeme úplně stejný kruh a o 50 let později přijde někdo, že no, to jste trošku přehnali. Ještě znovu, budu to pořád vztahovat jako k současnosti a k politice, protože jak jste na začátku říkali, vždycky u vašich například podcastových dílů jako končíte tím, že se historie nemá zatahovat do politiky, prostě a používat v politice. Relativně často je slyšet při nějakých jako vyhrocenějších řekněme, disputacích a diskuzích politických jako to označení, že někdo nacista, jako fašista, bolševik. Jako. Argumentace Hitlerem.
No jasně, jako máte ji okamžitě po ruce, aniž by jako bylo úplně jasný, co znamená. Jak se na tohle díváte? No, to je jako vlastně spíš psychologický než historický, protože je to to silný a v tomhle případě zapamatovatelný emoční razítko a je to prostě značka, kterou na někoho namalujete. A my taky s oblibou říkáme, že pokud se má historie zneužívat ve veřejném prostoru, tak musíte zneužívat něco, co většina lidí zná. Musíte jít na úplně základní linku vzdělanosti z dějepisu na základní škole. A tam těch věcí si moc neodnesete do života, když se pak dějinami nezabýváte. Prostě Moravské pole, Husa, Karla IV. Bílohor a válku. Statistiky jsou průzkumy posledních 10 let, co ty školáky zajímá. Válka vede. Pořád ta druhá světová válka je nesmírně zajímavá. Prostě je to silné, vyhrocené, emoční. Je tam prostě to jako objektivní zlo. A každý týden několikrát v televizi. A ještě nedávno si to část společnosti pamatovala. A vlastně to jako se to nese jako paměťově. Takže druhá světová válka, jakkoliv je už vzdálená jako poměrně hodně. 1945 je fakt jako za chvilku bude mít 2045. Bude to 100 let, jako za pár let teoreticky. Tak je to tak silné, že to funguje, aby ti lidé prostě zpozornili, když prostě sedí a někdo řekne, žiju v koncentráku. V případě covidu lidi udělají, cože? Protože je to tak silný v té paměti. Ale není nezbytně nutné jako rozumět ten termínům, protože mám velkou pochybnost, že když půjdeme na ulici a zeptáme se někoho na rozdíl mezi nacistou a fašistou, tak se podle mě tu správnou odpověď nedozvíme ani náhodou. Ne. A i kdybyste se zeptal na pojem bolševik, tak to je zase to bylo předtím a prostě my jsme antikomunisti. Ale kterýho bolševika myslíte? Myslíte toho mladého revolucionáře Pavla Kohouta v 50. letech? Myslíte STBáka z 50. let, který umlátí Toufara? A nebo milion lidí s rudou knížkou z 80. let, který měl jako pracovní knížku? A nebo Vladimíra Iliče Lenina? A nebo bolševika jako Lenina? Pravdu. A nebo toho pravého bolševika? Toho jednoho z málo pravých bolševiků. No a pak se vracím teda k tomu, co jste říkal vy, pane Stehlíku, že je potřeba používat nějaký příměr. Jako kterému lidé rozumějí. No jenom, že si jako vzpomínám na tehdejšího premiéra Mirka Topolánka, který mluvil o noci dlouhých nožů. A pokud podle mě, byl to on? Uh-huh. Byl to on. Teď jsem chvíli váhal. A mám pocit, že v české politice nebyl jediný. A to mám pocit, že je jako zajímavě použitý příměr, vzhledem k tomu, že to není zas tak obvyklý termín, jako, že by všichni věděli, co to byla. Otázka, jestli to v té době ještě nefungovalo, jo. On to přece není nějaký pátek? No a jiná věc to je pravda. Jiná věc je, jestli tam nedochází spíš k tomu, že on sám či jeho okolí, které si takhle povídalo, nebylo fascinováno tou dobou. Jestli to prostě neslyšel příliš často ve svém okolí, prostě v tu chvíli někde a použil. Jak z vašeho pohledu to používání historických příměrů, nebo jak jste říkal, těch historických razítek, jako jak to funguje? Ono se tomu nelze vyhnout. Ono to někdy je i přilehavé. Pardon, abych to vysvětlil, jako jak dobře to funguje. Jestli to funguje. Tak. Já si myslím, že to funguje. Jinak by se to nedělalo. Jinak by se to nedělalo, protože zase budu mluvit o té široké veřejnosti. Ono je, v tom složitém světě musíte používat něco, kdy lidé budou mít pocit, že mu rozumí. Že rozumí tomu světu. A v tomhle funguje ta historická analogie. To přece vím ze školy, že to bylo takhle. A on mi to říká, ten politik, že je to tak, takže je to v pořádku, už jsem tomu porozuměl a jdu dál a nemusím přemýšlet. Funguje to. Zároveň jsou to pokusy, které můžou být směšné, ale nějakým způsobem jsou jako permanentní. Když Tomio Okamura každý začátek července natočí video o Cyrilu a Metodějovi a Janu Husovi, tak tam pravidelně opakuje teze jednak o tom, že Cyril a Metoděj přišli z východu a přinesli kulturu, zatímco západ je zlý a případně použije něco jako, že Jan Hus je první přítel přímé demokracie. Tak se můžeme pousmát, ale ono stačí, že Okamura mluví o Husovi a říká, to jsme my a my jsme ti hrdinové a my jsme umřeli v Kostnici. Fungovat to musí. Jiná věc je, když na sebe metají v parlamentě prostě koncentráky a Hitlery, tak je to kombinace jako cirkusu, který vůbec nemusí mít nějaký zásah. Ale vůbec vlastně tomu publiku nepřijde logicky, protože by to řešilo, ale nepřijde mu podezřele, kdo třeba použije všechno za posledních 200 let Bílou horu. Použijou to vlastenci v 19. století, použije to první republika při pozemkové reformě, použije se to za nacismu, použije se to jako při druhé pozemkové reformě, to zneužijí komunisté, použije se to při jednání o česko-německé deklaraci v 90. letech a používá se to do dneška. A teď jako, když někdo řekne, nepřipustíme novou Bílou horu, no to je zase Bílá hora nějaká, tak vůbec mu nevadí se řadit do této fronty, třeba tomu mluvčím. A jenom pardon, co to znamená z vašeho pohledu, když někdo tohle řekne? Nepřipustíme Bílou horu, nepřipustíme porážku, nepřipustíme podmanění, protože Bílá hora v paměti je podmanění Habsburkem. Jo, začíná 300 letem. Tak, ale my stojíme na jedné ze straně té bitvy. Mm-hmm.
Ale my jsme tam nebyli. Ale nic takového my jako není. Ale když má Václav Klaus podepsat dodatek k Lisabonské smlouvě, tak udělá symbolický výlet svých věrných na Bílou horu. Teda ono to bylo vtipný, že říkal, že chtěl jít do Lipan, ale pak zjistil, že to je daleko. Tak skončili na Bílé hoře. Skončili na Bílé hoře. Ve smyslu jako ta Evropská unie a to, co teď přijímáme, je prohra a podmanění. Protože my do toho vnášíme už jenom jako elementárně nacionální stránku. My Češi, oni Němci. Ale tam to bylo katolíci, nekatolíci. No. Ten spor byl náboženský, nebyl národnost. Ale tam se potřebujeme realitu. Nám tak. Stačí vlastně to schéma. No a vy? My trpíme. Děkujeme za ptání. K tomu jsem směřoval. Ale ten nacionální aspekt, to mě ještě zajímá. Když se podívám na Slovensko, zejména před jejich volbami do Slovenské národní rady a nakonec vlastně se můžeme podívat na Poláky, podívat na Maďary a i na některé politiky u nás. Zmiňovali jste Tomia Okamuru, což je myslím jako zvlášť jako pikantní, když on zmiňuje vlastně jako národ a tak dále. Je to karta, která jako sílí? Já si nepamatuju, že by v posledních 30 letech jako tady v našem prostoru byla tak silně používána. Je to karta, která objektivně sílí. Sílí, řekl bych, celoevropsky. Když se tady jako možná vystoupíme za hranici Brouka Pytlíka, to nebo jenom české dějiny. Do hranice už, Brouka Pytlíka, jako jemně se přibližuju. Ostrá hrana, jako, opatrně, jako nespadly. Kdy jako hledání, ono je to vlastně o hledání identit, jako kdo jsem. A ty národní identity jako kdyby zmizely po druhé válce. Prostě teď tady byly prostě státy a byl západ a východ, hlavně byla jako studená válka. Ale teď se vlastně jako vidíte na mnoha místech, že se hledají ty jako národní identity a to jako kdo jsme my Slováci, my Poláci, ta střední Evropa je v tom ještě vyhraněnější. My Maďaři opřední o dějiny a nemáme už velké uhry. Takže to jako funguje. Jeden britský ekonom Paul Collier na to má takovou teorii, ekonom. Říká, že ty národní identity zmizely v polovině 20. století a byly nahrazeny díky vzdělání a díky prostě rozvoji, zejména západních zemí, jako profesní identitou. Že jsem hrdý na to, co dělám. Ale že je tady výrazná skupina lidí mezi městem a venkovem, spíš u toho venkova, která není profesně hrdá, protože nemá ten společenský úspěch. Tak tu identitu začne znova hledat v tom národě. Že pro mě je důležitý vzít si tu vlajku a teď jsem na sebe hrdý. Ale ne tím, co dělám, ale tím, kým jsem jako krví a půdou, bych skoro řekl. Takže on má právě teorii, že se to vrací skrze to, že část společnosti celoevropské je frustrovaná, prostě, že není hrdá na to, co je profesně, tak to hledá v tom národě. Jenom pardon, já nechám vás to hned doříct. Jako, nevím, jak často se díváte na sociální sítě, ale je velkým zvykem teď jako do svých profilových fotografií dávat malé vlaječky, anebo na Twitteru prostě mít jako vlaječku. Je to daleko, daleko víc než kdy jindy. To je to fandění, to jsou ty týmy. Jako, jaký jiný symbol chcete než vlajku, že jo? To je silný. A nebo jenom, fandíte svému národu? Sobě. No, sobě. Hlásím se k tomu. To byla ta iniciativa možná před rokem, možná před dvěma, kdy bylo bráno, že vlajku v rámci v sociálních sítí mají vlastně ti jako vlastenci v uvozovkách někde na tom jako dezolátském kraji ano, a podobně. Ano. A byla iniciativa, vezměme si vlajku zpět. Ano. Takže si začala dávat i opačná strana, čímž způsobila vlastně binec to vnímání. Ale zároveň jako jak zpět? Všichni jsme prostě občani České republiky. Tady se hrálo jako o symbol, že jim nepatří. Vezměme si zpět, jakože vzít ji jim, anebo nám patří taky. To byla vlastně iniciativa, že mít českou vlajku rovná se, že jsem vlastenec takzvaně. Takže, ale já jsem vlastenec, takže si ji jako beru zpátky zmatení jazyku. Ale vlastně skrze co? Skrze jako národ? Zase se budu vztahovat k tomu, že je důležitý, že jsem Čech. Je to opravdu jako důležitý. Já nevím, je to důležitý. Tak pro mě třeba ne. Pro vás? Taky ne. Pro mě je důležitý vztah k tomu místu, kde žiju, ne. I z hlediska historie, jako, ale ne jako krev a jazyk. Asi to je dáno, já to vždycky přičítám, jako, že to je dáno výchovou, nebo že to je dáno jako nějakou tradicí, kterou si převezmete, aniž by vám to někdo vtloukal do hlavy, tak prostě vycítíte ze svého okolí, jak se věci mají. A ve chvíli, kdy jako já se narodíte ve Slezsku a prostě máte předky v Maďarsku, na Slovensku, vy jste omluven. Vy jste ze Slezska omluven. Tak vždycky, když mi to říká všichni, ať táhnou, odkud přijdu, tak já nevím, kolik vlaku musí přijet, abych já mohl osvědčit. Jako. Rozumím, ale jako v principu vám je vlastně jako jedno, kdo má tu vlaječku prostě tak, u svého jména. Je. Ale to, co jste říkal vy s tím vracením se s tou opakováním, my máme tady několik generací, včetně naší, vyrostlo, co se týče třeba výuky dějepisu, v představě přímky. Je to časová přímka, která někam vede. Máme tam i šipkont, vede dopředu, někdy i nahoru, k pokroku. Začínala ano, vlevo a ano, šla dopravo. Ano, a někdy to končilo tím světlem komunismu a dneska tam bude jiné světlo. Ale bylo to jako přímka. Vyvíjí se to. A jak to je? Ale no, to asi bude spíš motanice.
jako, a když jsme překvapeni, že se nám vrací nějaké staré reminiscence nebo staré věci, jako třeba nacionalismy 19. století. Jako kdyby to byly dějiny. A máme, a jako mě taky v hlavě v tu chvíli běží, jako jak to, že na to slyší dnešní mladí lidé, kteří nemůžou mít tu žitou zkušenost, ani předávanou, jako vlastně. Nemůžou mít jako už babičku, která jim mluví o 19. století, protože dávno nežije. A najednou to v nich je. Takže to je nějaká motanice, kde se vracíme k něčemu a tak dále. Není to žádná přímka, která vede k vývoji, k pokroku. Ta je možná ve vědě, v medicíně, v technice, ale ne v dějinách. Mm-hmm. Jsem se hluboce zamyslel. Tak. Jo, to se vždycky říkáme na našich výjezdech, že končíme depresí, že se na to omlouváme, že uvedeme ty lidi do smutku, oni tiše odejdou do tmy domů. Do ticha. Ještě nekončíme. Zajímá mě, jestli si myslíte, a když zůstaneme vlastně u v podstatě historických věcí, jestli naše společnost a možná vlastně i jakoby politici ve veřejném prostoru, jestli to celé stojí na nějakých historických mýtech. Celé je to jako postaveno na historických mýtech. Jako my žijeme tu identitu, kterou máme jako v jednom velkém mýtickém příběhu, jako každý národ a stát. Jako mýty jsou naprostý základ všeho. Dějiny nejsou základ, jsou jako mýty. Tady je prostě velmi dobře vymyšlený a přiživený mýtus o Češích jako téměř humanistech a demokratech, který jsem vnesl Masaryk. Češích jako nekatolících, což se projevuje v rámci ateismu jako dostatečně. A vlastně my žijeme třeba mýtus první republiky. My žijeme mýtus, že to je ta moderní státnost. Naše. My dodnes slavíme 28. říjen místo 1. ledna. Proč bychom slavili 1. leden? No, protože je to naše státnost od roku 1993. Ne. My slavíme tu odvěkou mýtickou teď už státnost státu, který už tady jako desítky let není. Ale náš je to státní svátek, protože je to moderní státnost. No, ale není to jako trochu, jako, rozumím tomu, že všichni mají mýty a všechny státy, a není to trochu jako vachrlatá záležitost? Jako? No vždycky. Jako můžete jít docela... A protože to je vachrlatý, tak jsou ty boje, protože se bojíte, že to někdo svrhne, tu židličku. A potom o to víc jako, bojujete, aby se to nestalo. Jasně, a úplně čistě naivní otázka. Nebylo by jednodušší jako stát na... Jako ten mýtus je v podstatě lež. Ano. Chápu to správně. Ve finále ano. Sdílená lež. Budiš, ale furt lež. Tak nebylo by jednodušší nestát na lži? No ale otázka je, na čem budete stát. Co je možné, aby bylo sdílené? Kritický pohled na sebe sama, na to se špatně žije. Vy potřebujete prostě něco sdíleného, jednoduchého, jasného. A to jsou jedině ty mýty, jako pohádky. To jste jenom řekl, předpokládá racionalitu. Myslím, že i tam se Masaryk pletl. To společnost není racionální, ani dějiny nejsou racionální. A další mýtus podle... Pánové, pardon, vy objíždíte celou republiku jako, a zajíždíte s podcastem Přepište dějiny, zajíždíte do opravdu vlastně jako poměrně malých jako obcí a měst, jako tematicky to vybíráte. Ano. A na základě toho říkáte, že ta společnost není racionální. Ale když se bavíte v místě, které bylo vysídleno se 100 lidmi, kteří začnou diskutovat mezi sebou o těch vysídlených dějinách a dokonce jeden stane a řekne, že bychom se měli pomodlit a druhý stane a řekne, byli tady před námi, o co jsme přišli a máte pocit, že je to poprvé po 70 letech od vysídlení od 45. tak já tomu to skoro říkám, že je to jako nejenom historický podcast, ale terapie. Ale to je vlastně, proto jsem mluvil o té psychologii. Člověk je emoční tvor a i ty dějiny vnímá vlastně emočně, proto se bavím o tom fandění. Mm-hmm. Prostě jako jsem hluboký skeptik k tomu, že člověk je tvor racionální. Není. A ty dějiny v tom takhle fungují. A přesto to děláme. A druhá věc je, to, když jsem zmínil Masaryka, tak to je takový ten historický mýtus. Mm-hmm. A pak je tady takový, jako řekl bych, až psychologický mýtus. Myslím, že polský spisovatel Šigel to má moc hezky, že Češi mají tu zvláštní vlastnost, že dějiny se jim dějí. Ano. Že my nejsme ti aktéři. Mm-hmm. Ono se nám to děje a přijde to buď zvenku, nebo se to stane. Ono se to je moment našich dějin a tím pádem my máme ten odstup. Jakože o nás bez nás. Jednak o nás bez nás. Jednak se nás to netýká, čili nemusíme se emočně trápit. Mm-hmm. Oni nám to buď provedou, anebo se to stalo. A vy nejste jako vy nejste s tou odpovědností, udělali jste to špatně, ne, ono se to stalo. To je vlastně odstoupení od vlastních dějin ve smyslu, tady někde se dějou dějiny, ale my s tím nemáme moc společného. No a není to k vzteku trochu? Jako ani Poláci nejsou jako ti, kterým se dějiny dějí. No takhle, jim se taky dějiny jako děli. Ale nevnímají to tak. Vesměs byli vždycky jako nějakou účastí. Toho. Oni se berou jako účastníci. Maďaři se berou jako účastníci. Hmm. My se bereme jako, ono se nám to děje v té střední Evropě. Přijdou z východu, přijdou ze západu. Tady se uděje komunismus, ale KSČ má v roce 48 miliona půl lidí. Ty špatné věci, které definujeme jako špatné, typu komunismus, nacismus, tak dále, přichází zvenku. To nám někdo způsobí. A tím to ty dobré věci, jako založení státu, osvobození, demokracie a tak dále, to způsobí výjimečný jedinec. Mm-hmm.
který nám to zase přinese často zvenku. Buď zvenku opravdu z exilu, anebo z vnitřního exilu, jako třeba u toho disentu. Mm-hmm. Trošku chápu jako při tomhle vidění věci, proč ne, jako nemusíte nutně jako mávat tou vlajkou českou. Mm-hmm. Ne, tak. Není třeba. Pardon, jste... Tak teď už jako jdu hodně jako daleko, ale jako jste hrdí na to, že, jako že mluvíte česky a že žijete v Česku? Já ano. Že jste Češi? Já mám jako vlastně ten vztah k tomu místu. Opravdu vztah k místu mám silně, ale zase jako vztah k místu. Mám mít vztah k místu k Rychvaldu, odkud je Martin Groman. Mohl byste. Nebo k Aši. Jako moje místo je víc jako Vysočina. Jestli Martin má příbuzné z pěti různých národů a států, tak ta moje identita přes tu rodinu, když vezmu komunismu stranou, je spíš prostě takový trošku zabedněný katolíci z Vysočiny. Ta identita je třeba tam víc jako náboženská nebo církevní, ta už tak silně rozhodně nemám. Ale vlastně ta hrdost nebo ten domov, nebo to místo, ke kterému se vztahuji, je spíš to místo, než ta jako celá republika, že jsem hrdý, že jsem občan České republiky. Tomhle ano, já to mám asi trošku rozkročenější v střední Evropě. Ale jako zase nemůžu se tvářit, že rozumím Polsku, že rozumím Slovensku, jenom protože od tam z nějaké části pocházeli předkové. Mm-hmm. To je samozřejmě nesmysl. Slovensko asi znám trochu líp díky tomu, že jsme tam jako vždycky jezdili a měli tam ten kontakt velmi aktivní vlastně, ale taky to už dneska není, co to bývalo. V tomhle došlo k rozdělení konec konců. Ale myslím si, že jako nepoužil bych slovo, že jsem hrdý na to, že mluvím česky, nebo že jsem Čech. Jako necítím v tom nutnou hrdost, protože to trošku pro mě znamená, že ostatní jsou na tom hůř, když nemluví česky. Myslím si, že to tak není. Mm-hmm. Ale neumím si představit, že bych žil jinde třeba. Jako v tomhle to asi je. A mimochodem, jako to, když jste říkal o tom rozkročení, tak nakonec, když mám někde jít a cítit se někde dobře a doma, tak je to dneska na Vysočině. Zvláštním způsobem jsem zmigroval tímto směrem. Dodriftoval jsem. A dodriftoval jsem na Vysočině. Když se vrátím ještě k těm jako termínům, těm nálepkám, jako že se o někom říká, jako že to je jako třeba bolševik, mladý komouš prostě a tak dále. Není v tom možná něco, jako je, co by se dalo nazvat strachem z opakování něčeho, co bylo v historii, ať už to nazveme chybami nebo prostě nějakým postupem, jakože třeba budeme teď jako mraky let po konci druhé světové války a po převratu ve 48. jako nálepkovat, řekněme, jako mladé levicově orientované lidi, taky budeme nálepkovat, jako že jsou to bolševici nebo mladí komunisti. No někde ten strach jako může být. Jednak je tam zase nějaký jako hluboký emoční nesouhlas, protože tohle jsme si přes 40 let prožili a nějaký moment, když to vnáší nová generace, vy jste hloupí, přemýšlíte špatně, protože chcete návrat něčeho, co bylo strašné. Takže je tam jako nějaká obava nebo historická zkušenost, jestli budete prosazovat tohle a budete třeba vyvlastňovat byty v centru Prahy, aby se lépe bydlelo, tak to už je komunismus, sahá se na soukromý majetek a podobně. Takže ta obava, že budeme opakovat něco, co už tady bylo jako špatně, tam v tomhle to může fungovat. Problém je, že takhle se dějiny prostě neopakují. To nebude stejné nikdy. Mm-hmm. My jsme to viděli třeba v 90. letech, kdy se úplně třeba z toho veřejného prostoru ztratil pojem jako solidarita, společné věci, všechno bylo individuální, úspěšné, kapitalistické a kdokoliv jenom náznakem jakoby vstoupil do těch vod ve smyslu nějaké jako sociální myšlenky, a nemyslím teď populistické, ale Miloš Zeman potom, tak byl nazván komunistou. Vy chcete vrátit to strašné. A ono to bylo tak blízko, že mít nějaké jako tyhle ty názory v 90. skoro nešlo v tom veřejném prostoru, protože okamžitě. Teď se to samozřejmě jako děje, ale je to dozvuk toho, bylo tady tak hrozně, aby to chcete vrátit, tak, ale zase podle mě to je spíš jako ten klacek, než realita. Mm-hmm. Tak, podcast Přepište dějiny je zatím, vyjma teda vašich opravdu jako hojných výjezdů po republice, jen v audio formě, což se teď změní. Zajímalo by mě jak? No, spojili jsme síly z DVTV a vyrobili jsme 12 téměř hodinových dílů ve videu. Takže to se změní? To se změní, audio. Ano. Přinese to především to, že tam budou obrázky, tam budou fotografie. Není smyslem to, že tam budeme 12 hodin sedět my dva, nebo přes 10 hodin sedět my dva. Sedíte tam vy dva? No, sedíme. No. Jako, to není ten důvod, že se na to měli lidé koukat, že by koukali na nás, ale přidáme k tomu, co vyprávíme o moderních českých dějinách i obrazovou složku, budeme ji komentovat a ukazovat si názorně některé věci. A hlavně to, co se změní, kromě té formy, což je obraz a materiály k tomu, tak je to trošku jiný přístup, jako Přepište dějiny k maturitě, bych to nazval.
nazval ve smyslu, že my jdeme prostě chronologicky 20. stoletím. Ten náš podcast je často tematický. Podíváme se prostě na tragédii v Ploštině, podíváme se na Katyň a podíváme se prostě na Beneše. Ale tady jdeme od roku 1914 do roku 1992 v podstatě ve 12 dílech na každou tu kapitolu dějin prostě se podívat podrobně. A někdy je to etapa první republika a někdy je to rok. Mnichov 38, nebo konkrétní událost. Nebo 48. Nebo 68. Když se spustíme po té události a pokusíme se ji na té ploše necelé hodiny vlastně vysvětlit nebo pochopit. V 10 hodinách proletnou 20. století. Jednak to je lákavé, teda. Ale, opravdu? Ano, ano. Depresivní. Je to depresivní. To není nezbytně nutný výsledek celé věci. To jste si takhle přebrali vy na konci, že to je vždycky depresivní. Ne, ale celá série se stále jmenuje Přepište dějiny. Zajímalo by mě, jako co vy vlastně s těmi dějinami 20. století v Československu a v Česku, jako co s tím uděláte? Jako překopete to? Jako převratíte jako drny, kameny? Myslím, že ten náš základní přístup je v tom, že vlastně ta série má smysl v celku. My jdeme proti tomu, ustálené stále představy z toho základu školského vzdělání, že ty dějiny jsou konzervy. Jsou rozsekané. Prostě. To jsou konzervičky na polici a vytáhnu si konzervu druhá světová válka. Tady nazřím, pochopím a mám to hotový. Ale ti lidé, kteří tehdy žili, většinou ta válka má i 6 let. Většina z nich žila předtím i poté. Takže ty dějiny procházejí skrz ty konkrétní lidi, skrz tu společnost a tudíž první republika, druhá republika, protektorát, třetí republika, únor 48, to je pořád příběh stejných lidí do velké míry, stejné společnosti, akorát ona zažije během strašně krátké doby několik takových zásadních zlomů, že není divu, že se totálně promění. A tohle my se pokusíme vysvětlit, že to je tah skrz ten příběh a nejsou to ty jednotlivé šuplíky, které si běžně vytahujeme, když se nás někdo zeptá, co byla druhá světová válka nebo protektorát v Československu, tak vytáhneme. Začíná tehdy a prezidentem byl ten a ten. A jenom k tomu mě teda napadá, pokud se celý ten materiál dá použít k maturitě nebo jako výuková záležitost, kromě mnoha jiných věcí, tak jako co děláte jinak než standardní učitel na střední škole? Možná bych to jako popsal vlastně příkladem, to je asi nejlepší. Ten učitel má trošku nevýhodu, že mu musí probrat nějaké jako základní momenty. Tady je prostě datum, tady je osobnost, tady je událost. A ono to zahltí jako čas. My trošku počítáme, že v tom základním půdorysu by už to mohlo být jako jasné, trošku kdo je kdo a co se stalo. A jdeme po něčem, co bych fakt nazval jako souvislost, anebo jiné nasvětlení z jiné strany. Když zakládáme Československo, tak třeba budeme víc akcentovat, že by se to nestalo bez války a bez vůle velmocí. Že jsme součástí nějakého širšího systému a rázem, když to překlopíme k Mnichovu 38, tak si řekneme, podívejte se, po 20 letech se to změnilo, ale stále jsme součástí rozhodnutí velmocí. A když se podívám na Mnichov, tak řekneme, opravdu je to mnichovská zrada, a nebo je tam nějaká československá politika. Když se podívám na únor 48, opravdu nám Sovětský svaz vnutil komunismus, a nebo tady bylo 1,5 milionu komunistů. Takže v každé té buď události nebo etapě se na tom díváme možná trošku jinak pro to pochopení, proč se to vlastně děje. Proč lidé reagovali tak a tak? Znovu podle mě resuscitujeme něco, jako jsou prostě bouřlivá sociální hnutí, prostě kdy statisíce lidí jsou být nezaměstnané nebo jdou dostávky. Prostě něco, co z těch učebnic možná vypadává ve smyslu té otázky, jako a proč se to stalo? A ne jako, ono se to stalo, tečka, ale rozumím tomu. A velmi často každý ten díl má něco jako důsledky té doby nebo důsledky té události. Takže ke sledování celé série vlastně stačí jako nějaký jako historický jako základ. Naprosto. Není potřeba jako mít vysokoškolské vzdělání. Vůbec ne. Naopak. Stačí úplný základ. To my jsme radši. Takové ty základní kameny opravdu jako... Ano. Které vy potom otočíte a podíváte se na ně. Trošku to předěláme, pustíme na ně jiné světlo. Tak. Děkuji pěkně za rozhovor. Hezký den. Naschledanou. Díky moc. Hezký den.